Ahoj. Máme asi poslední hezký víkend v tomhle roce, nebo jeden z mála. A já vyrazím se svým kamarádem Honzou na jeho Royal Enfieldu na výlet na Šumavu. Zastavili jsme na benzínce, na tankování, protože já mám malou nádrž, takže každých 100 km musím tankovat. Ale co se dá dělat, aspoň si odpočineme. Je teda krásný den, fakt se to dneska povedlo, ale za jízdy teda úplně zas tak teplo není. Ještě by to sneslo možná další vrstvu oblečení. Každopádně jede se skvěle a je to krásný den. Nádherný tady Šumava je fakt krásná. Přesně tak, jak se říká, kde je na Šumavěček vrvočí, tak tam je to hezký. Pak jako nádhera, je hezký, jak je podzim začíná, ty stromy už se barví. Nádhera tady ta krajina celkově prostě. Dneska dáme oběd a vyrazíme dál. Takže nakonec jsme dojeli do Sušice, tady jsme si dali pizzu a za chvíli vyrazíme do Prahy, ať to stihneme nějak za světla. Ale dneska je to fakt krásný den, je teplo, je hezky. Tak a jsme zpátky v Praze, mezi tím se setmělo, už je večer, ale dneska jsme se úžasně projeli. Dali jsme nějakých 400 km a bylo to fakt úžasný. Vyšlo počasí, ráno sice bylo trošku chladnějc, ale pak se to ohřálo a pecka. Úžasný výlet, jeden z posledních jako na konec sezóny, ale fakt jsme si to užili. Takže my se uvidíme zase příště, mějte se. Čau.